Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska si zase představíme jedny pastelky a to pastelky z takový té kategorie školních, levnějších a konkrétně pastelky Astra. Já tady už nemám krabičku, protože tyhle pastelky mám hodně, hodně dlouho. Přicestovali ke mně až ze Slovenska, dárek od Zuzanky, díky Zuzi a... Musím říct, že mě hodně zaujaly, protože co jsem třeba koukala u nás, tak se pořídějí, myslím, do 150 korun. Určitě na e-shopech můžete vygooglit, a co jsem takhle koukala, tak jsou třeba i v marketech poměrně asi viditelný, takže to je značka, na kterou celkem dobře narazíte. Tesco u nás i v Kauflandu jsem je zahlídla. Prodávají se buď takhle celo, barevný anebo půlený. Teď jsem zase viděla třeba na radosti pro maminku, kde jsou půl na půl a 24 pastelek, takže 48 odstínů. Já mám teda 24 takhle celou a koukala jsem, že Astra vyrábí i metalický. Tak, pastelka se prodává v papírové krabičce. Ta krabička je taková žluto-modrá. A... A co? A nic? <laughs> Jsem se tak jako nadechla, že vám asi tady povyprávím něco, nějakou historiku o krabičce, nebo já nevím. Tak, jdem na to, jak pastelky vypadají. Jsou trojhraný, vlesklý, na sobě mají High Quality Colored Pencil, Astra a to je všechno. Chybí tady číslo odstínů nebo něco takového, ale tím, že jsou barevný a že celkem i barva povrchu odpovídá barvě tuhy, tak to úplně není, není podstatná věc a ono u těch školních se minimálně setkáváme s nějakým očíslováním nebo pojmenováním odstínů. Mně, co se osobně nelíbí, ale to je jenom můj individuální pocit, je modrý zakončení, modrý špičky. Prostě mě to u některých odstínů neladí. Já mám radši, když je tam nějaká neutrální Barva na tom konci by třeba byla černá. Nebo nevím, proč přitom modrou barvu mám ráda, ale vlastně podobný design je třeba i u Van Gogu A z toho samého důvodu se mně Van Goghy taky nelíbějí. Takže modrý, palec, modrý konec je za mě palec dolů, nemůžu si pomoct. Tak já jsem tady si nakreslila pro vás vzorníček, jaký barevní odstíny se tady schovávají klasika, 24, celá barevná škála. Co mi ale trošičku chybí, je bílá barva, protože Astry uh, přirovnám rozhodně k těm měkčím pastelkám a bílá barva by se mi tady šikla na, na blendění, vlastně tak, jak jsem dřív bílou barvu úplně pomalu ignorovala bílou barvu, proč vždycky říkám bílou pastelku, tak dneska už jako ji používám hodně a naopak mi tady ležejí celkem blendery. Tak třeba v posledním domalománu jste viděli tenhle ten obrázek, který jsem vzala, na který jsem vzala Astry, no, mě to zas dneska jde úplně na jedničku. A ten je vybarvený pouze s nima. takže tady zhruba tak nějak vidíte, jak jej dělají efekt. A musím říct, že jdou skvěle prolínat, skvěle na sebe barvy navazujou. A co mě ale překvapilo, že jdou i dobře vrstvit. Rozhodně můžeme třeba přirovnat k mapetkám takovou tou svojí kategorizací, ale oproti mapetkám jsou o hodně, o hodně měkčí. Vidíte, že pigmentace je naprosto na jedničku. Lehce jsou prášivější, obzvlášť, když se přitlačí, takže tam to dělá trošičku nešvar, trošičku prášej ale zase není to úplně nic dramatického. Narazila jsem asi ve dvou případech už na kamínek v tuze a občas, zrovna tady se to stalo, má ta tuha malilinko jiný zabarvení. Nevím, jak moc dobře to uvidíte. Tady ta modrá mi vyčárla takovou až ingoustovou modrou vidíte to tam, ale to se mi stalo úplně jenom párkrát. Tak, ukážem si, jak jdou mezi sebou barvy prolínat. Úplně pecka. Samozřejmě tím, jak jsou měkčí, tak nechávají bílé místečka, když kreslíme lehkou rukou ale stačí, stačí buď trošičku přitlačit nebo navrstvit a nic, nic pak už tam není vidět, pokud nechceme, pokud se nám bílý místečka nelíbějí. Takže vidíte, že mezi sebou vzájemně ty jednotlivé odstíny jdou hezky navazovat. Když pak použiju třeba nějaký právě na to mi tady chybí ta bílá, kterou bych to rozblendila, tak to zkusíme tady touhletou tělovkou. Samozřejmě nám vznikne úplně jiný odstín tak eliminujem i ty bílé místečka. Funguje blender, já si tady vytáhnu derventí. A no, mám nějaký zelený, tak se nám tady trošku asi zamotá zelený. A lích taky úplně bez problémů. Takže takhle vypadají pastelky po použití blendru. Jak jsou na tom třeba třeba s gumováním si můžeme taky zkusit. Jdou gumovat poměrně dobře, ale zase tím, jak jsou hojně pigmentovaný, tak to úplně nevyzmizíkujeme do běla ten papír. Pozůst, pozůstatky toho, toho pigmentu na papíru zůstávají. Možná na úplně hladkým, leštěným papíru můžou mít tendence, že by zanechávaly žmolky, když se přitlačí. Když se kreslí lehkou rukou, tak se nic takového neděje. A my si teď jdeme vrstvit. Máme první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou samou o sobě, samo jednotlivo barvo, jednobarevnou. Vidíte, že pak už ty vyšší vrstvy, zase nám to tady zbytečně, zbytečně se ostří, zaostřuje, o, už pak nechávají ten povrch i takovej leštěný, takže nějaký kousek o, vosku asi by tam mohl i být. Tak a teď si zkusíme vrstvení barev přes sebe. Uděláme si tady světle modrý podklad, jakože nebe. A uděláme si dalšíma modrýma, jakože třeba mráček. jinak pro, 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 ořezávání bez problémů taky. Asi úplně nejvíc používám tohle, ta už je taková chudinka. To je mně je celkem příjemný odstín na nějaký dřevo. Nevím proč, ale hodně mě tady v té sadě zaujal. Tak, tady dáváme přes mráček třetí. Tady dáváme čtvrtou. Tady dáváme černou přes všechny ty vrstvy. A tady zkusíme třeba ještě fialovou. Takže jo, vedou to hodně na to, že to jsou opravdu laciný školní pastelky, tak hodně dobrý, kdo má rád měkčí, tak můžu vřele doporučit. Samozřejmě nečekejte nějakou jako úplně kvalitu, z který si sednete a, a, budete na to zírat s pusou do kořán, ale jsou to podle mě jsou to slušné pastelky, Uh, úplně třeba na nějaký základní malování si myslím, že můžu vřele doporučit trošičku. Mi tady přijde teda ta černá, že je malinko uh, do že úplně, úplně není černočerná. Já mám radši, když No, tady to asi neuvidíte pod tím osvětlením. Já, má, já tady vidím, že je taková jako lehince nahnědlá. a já mám radši, když černá je teda spíš jako do šeda a spíš chladná černá. Ale to je zase jenom úplně můj, můj subjektivní pocit. Takže za mě, za mě říkám, můžu doporučit, když na ně, narazíte, tak směle do toho. Ty barvičky jsou taková klasika, je tady docela tahleta, tahleta taková bordo, zajímavá. To je ona. Ta se mi poměrně líbí. Ale jinak to jinak nejsou špatný rozhodně a, a to takže tak. A to a to. A to a takže tak. Prostě to úplně jako skvělý, jako mluvení. Martino, pochvál se tady nakonec. Řekni, jaký jsi skvělý speaker, řečník a radši se rozluč. Popřeji všem hezký den, ať malujou, mají se hezky a že se na něj budeš těšit u dalšího videa. Tak jo, čau.